Tak vás všechny zdravím, dámy a pánové, motorkáři. Nazdar lidičky, ahoj, ahoj, bando. A jedem. Dneska se jedu podívat na Vranov nad Dyjí. Tam sraz s Mildou, to určitě znáte, ten kluk vystřídal mezi tím, co ho znám, při už třetí motorku. Prvé to byl Hornet, potom Honda 650 F Sportka a teďka má Z1000, tak se na to jedu podívat, ještě jsem to neviděl, docela se na to těším. Teď jsem v Hrotovicích, směr Moravské Budějovice, tam to pak nějak zalomím a napálím to na tu Dyjí. Hele, jedu takhle záměrně, je to tak jakoby na té mapě z vršku, schválně, abych nejel stejnou tam zpátky, pak pojedu asi do Znojma s Mildem a ze Znojma to rozpálím na Moravský Krumlov. Tak jo? No není to paráda! Tak projedu Jaroměřice a směr Vranov. Ještě mě čeká půl hodinky. Tak jeď! To je nějaký sámek. Asi jaroměřický, pěkný. Tady je jeho zahrada krásná. Pěkný, jo. Velikánský, hezky upravený. Zatím jsem potkal teda nádherný silničky, jo. Tady taky krásná, úplně easy. Pěkný to tady je. Přehledný, krásná silnice, tak radost. Tady veze dřevo, jo, ten jede 20. To je taky jak zeď. Ty krávu. Čau. To je pořádný peklo. To musí být hrozný. Nazdar. Ahoj. Ty kráso, já tebe taky zdravím. Poprvní jsem to vzal, dneska jsem na Vranov. Já jsem tady ještě nebyl, letos. Je. Dobrá cesta, vzal jsem to přes Jaroměřice, ne? A zpátky pojedem s tebou na Znojmo a pohoda. Tak takovou... Odskočím na chvíli. Tak takovouhle raketu ty máš, jo. To musí být masakr. Koupil jsem nový vejdenky. Dívám se, nádhera. Tady jsem si dal polep, mi to tam taky nebylo. Jo, mazlil jsi. Ještě mám páčky koupený, ale nestíhám, no. Čas. Jo, jo. Ten motor jak vylejzá, jak je to nasrany. Kolik to má kilovat? 92, myslím, a 95 Nm. Bože. Pěkný peklo. Super práce. Moc hezky. Díky. Jako teď jsem se zase celkem rozjel z jara, no. No teď jo. Natáčet. A máš pěkný videjka, jo. Jdeme tady na benzínku koupit si pitíčko, pak dáme párkrát nahoru a dolů a pojedeme dom, no. Nebudeme tady nějak moc divočit. Tak jedeme, dámy a pánové, s Mildem a jeho Z1000. Krásná mašina, tyjo. Když jsem jel semka dolů, tak se mi nelíbil povrch. Je to hodně popískovaný, no. Docela mám strach. Je to popískovaný až nahoru. Dívej, jak hodně lítají kamínky, vy to nevidíte, ale to není dobrý, no, když chceš jet pílu na koleno. To je tak akorát, abych hodil tlamu. Dívej, tady jsou nejlepší zatáčky, jako široko, daleko. Tamhle, tyjo, mazec. Kamínky lítají. Nazdár, synci.
česky se učíme. Ale jo, asi to je vyfoukaný. Jo. Jsou tady místa, kde je to dobrý. Nazdar, synku. Jo, dívej, písejček. A je opatrný, měl dát, to je dobře. Zpátky, Mildo. Kamínek, bordel, hajzli. Ale. Pěkný zatají. To otočíme. Asi tady. Ulic nevidím, takže dobrý. Klid. Trošku rebel, Mildovi vždycky popojedu, sorry Mildo. Jo no, kluci, musíte si koupit ještě komunikátory, aby jsme spolu mohli mluvit aspoň v obci. Je to fakt dobrá věc, protože takhle se blbě komunikuje. Tak už jsme 20 od Vranova. A jede domů, čau Mildo. Nazdar, ty kluku, ahoj! Takže parádička, do cestu domů do garáže. Dneska to bylo fakt výživný, ten vejlet. Moc mi to bavilo. Jej. Thank you.
já se s váma loučím, mějte se fanfárově krásně, mějte rádi rodiče, líbejte děti, pohleďte zvířátka, prostě se mějte krásně fanfárově, přežívejte tady tu karanténu a čus!